My jsme naši politiku postavili tak, že jsme konstruktivní. Že když jdeme do voleb, tak nestavíme naše volby na tom, že říkáme, ten dělá tohle špatně, ten je špatně, ten je špatně i ve sněmovně. Pokud si myslíme, že jde něco špatným směrem, nabízíme nějaké řešení. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jsem Jiří Kadeřávek a jsem otcem 5 dětí. A mým 6. dítětem je Pirátská strana. Volby v senátním obvodu Kolín vnímám jako velkou výzvu a chci být důstojným reprezentantem kolínského obvodu. Děkuji vám za pozornost. Mým hlavním cílem je dosáhnout toho, aby se v naší zemi dařilo všem a každý měl možnost uplatnit své schopnosti. Aby byla Vysočina plná života a lidé nám z ní neodcházeli, je potřeba začít řešit příčiny regionálních problémů, nikoli jejich následky. Máme dobře zmapovány problémy ve zdravotnictví, dopravě a ochraně životního prostředí a víme, jak je řešit. A já osobně věřím, že s těmi lidmi, jejich týmy, ale i s programem, s kterým jdeme do nadcházejících krajských voleb, dostaneme podporu občanů a občané nám tak dají šanci změnit budoucnost. Děkuji.